Dámy, můžete se do toho pustit a popřijete ji. Jo, aha. Míra brutální. Dva spoleje máme. Brutální, míra, jo? Jo, tak já couvám. Tady tašky. Tady tašky. Nevadí, jo, je to to. Kniha plná vtipů, aforismů a lží s příznačným názvem Slabik lhář má křest za sebou. Nabízí se otázka, jak jsou na tom se lží hosté onoho křtu. Tak to jste mě úplně zaskočila, to teda. No teda to jste mě ale dobře nachytali. To si snad ani nemůžu rozmyslet, víte? Protože já celkem moc nelžu, protože ne, že bych byl takový ctnostný, ale je to nepraktický, člověk pak zapomene, co řekl a má trapast. Základ každý pravdy je zdravé jádro lži, že jo? Ještě nestačila převlíknout. Nejvtipnější lež? Asi, že nezestárnu na hladkém těle své? Znám jednu krásnou lež, to mi vyprávěl můj kamarád. Jeho manželka prohlédla mobilní telefon a tam byly furt zprávy a telefonáty jakési Ingrid. Takže na manžela uhodila a on velmi pohotově odvětil, myslíš inženýra Reeda? O Agátě Hanichové je známo, že lhaní neřeší. Když se ovšem potká u jednoho mikrofonu s maminkou, výřečnost je ta tam. Já lžu pořád, takže to radši ani nebudu říkat. Máma říká o mně, že když já řeknu dobrý den. Tak se radši podívejte z okna, jestli je venku náhodou není tma. Ona hrozně lže. Ale máte tu kameru tak vysoko. Ne kvůli mě, víš. A taky lže, že je moje dcera. To není pravda, my jsme ji našli k popelnici. Tak já. No. A já jsem ji adoptovala, ona ji Naomi Campbell, nebo jak se jmenuje? Naomi Campbell ji dala, já bych ji dala do děcáku, ty taky. A já jsem si ji vzala. Budou tady dívky tančit na baru, zkusila byste si něco takového taky? Ona no, se tak živí přece. Já jsem tady měla už několikrát přelídku na tom baru, ale tančit zatím ne. Ona tančí na baru kdekoliv. Ale ne za prachy, zadarmo. Zadarmo? Tak tohle byla největší lež večera.